Tak. Kde to zapnu? Už se to stalo. Jo, dobře. To, co teďka mluvíme, je slyšet, přesně tak. Takže, bychom měli promluvit, nemyslíš? Ano, ale ty jsi mi neřekl, co mám říkat. Tak to musíš o srdce, ne? O srdce. A děláme to pro Piráty. Děláme to pro Piráty. No, Piráti, teda my vám držíme palce. Ale Blanko, trošku od srdce. Tak, Piráti, držíme vám palce. Ale já chci, promluvíš, proč volit Piráty? Proč volit Piráty? Tak, protože je to nejlepší strana. Hlavní důvod, proč volit Piráty je, že schvalují pětiletý copyright. To znamená, že veškeré porno, co natočíte, za 5 let si můžete stáhnout zdarma. No to vůbec ne. To není blbec, to tak opravdu je. Ty bys jim to dala, ty nechceš ukazovat kundičku zadarmo, že jo? No, ale... ale prostě tomu se říká krásná myšlenka Pirátů. K čemu to je dobré? K čemu to je dobré, tak abychom prostě měli porno zadarmo, co je na tom divné? A že porno je zadarmo, ale to bude teďka porno. Ale prosím tě, každý potřebuje nové holky, hezké porno, někdo na to musí vydělat, my musíme jíst, pít a mít co hulit. A ty samozřejmě sex, já potřebuji co hulit. Takže bych rád podpořil Piráty, protože jsou to ta nejprogresivnější a nejlepší strana budoucnosti. A hlavně, a vlastně teďka jsem si uvědomil, jestli vůbec to čím nemluvíme.